Společnost Dekplast je tradiční český výrobce otvorových výplní. Okna, dveře a zimní zahrady vyrábí již přes 20 let. V současné době jsou hlavním produktem firmy plastová, dřevěná a dřevohliníková okna. Tak chtěli jsme ukázat, že umíme něco víc jak ostatní firmy v regionu, a druhá věc, snažili jsme se konkurovat polským výrobkům, které se tady hrnou na tento trh. Takže začali jsme dělat pro rodinné domky a takové složitější stavby něco, co každý neumí. V soutěži inovační firma reprezentují společnost Dekplast produkty oken a dveří Windstar Hybrid. Náš inovační výrobek je moderní v tom, že se skládá z hliníkového rámu, který je subtilní a má vysokou pevnost, protože v dnešní době architekti požadují velké plochy za sklení, které už plastové výrobky nesplňují. A druhá část, ty otvírací prvky, jsou z dřevěného křídla, které vytváří zase takové teplo domova. Firma má svůj produkt chráněný užitným vzorem. V případě, že bychom dostali ocenění, tak bychom to samozřejmě použili jako marketingový nástroj k tomu, aby jsme se dostali dál v tomto prodeji a výrobě nových věcí, které vyvíjíme dál.